Strana 40, cvičení 4, přečteme si zadání, vypočítejte. Budeme počítat příklady na, aha, pamětné sčítání a odčítání. Tak, jdeme na to. 567 plus 25. Takže u prvního příkladu si to rozložím takhle a napíšu si to. 567 plus 20 plus 5. Tak, 567 plus 20 je. 587 plus 5 rovná se 592. Výborně, takže už víte, jak se to dělá, takže tady už to nebudu u druhého rozepisovat, jenom si to ukážeme obloučky. 325 plus 46, 325 plus 40 rovná se. 365 plus 6 rovná se 5, 6, 1, 371. Tak, takhle si můžete také pomoct. A nebo když, když už jste opravdu dobrý počtáři, takže jedeme jenom z hlavy. 759 plus 35. Takže 759 plus 30. 789 789 plus 5, 794. Tak, podobně si zopakujeme, připomeneme i odčítání. 253 minus 34. 253 rozdělíme postupně, odečteme na desítky, potom jednotky, takže 253 minus 30, hmm. 223 minus. 4, pes 3 bez 1, 219. Tak, tady už to máme víc pamětí. 693 minus 76, takže 693 minus 70, 620. 3 minus 6 bez 3, bez 3, 617. 617. A teď už to bereme úplně z paměti. 941 minus 24, 941 minus 20, 921, 921 minus 4, bez 1, bez 3, 917. Tak no a teďka z každého sloupečku jedno úplně sami. Takže 868 plus 14, počítejte. Plus. Rovná se. Plus 4. Rovná se. 882. Tak a teď si zkusíme ještě odčítání. 773 minus 46. 773 minus tak. Minus tohle. Rovná se 727. Myslím. Pro jistotu zkontrolujeme. Máme všechno dobře. Tak, ještě tady nějaké příklady na procvičení jsou. Já si myslím, že pokud jste pochopili, že při pamětném sčítání a odčítání musíte nejdříve Odečíst nebo přičíst desítky a potom jednotky, tak už jste hodně pochopili, no a potom jenom umět dobře počítat. Nic víc. Jestli to nejde, tak trénujte.